Takže nám všetko odsýpá. Tým väčším, že si tým úplným spožením, a tak aj to napravíme. Ty máš dobré nakrát Petru a Haničku. Jenom vás prosím, aby ste skutečne... No, ale musím sa odprávať. To je dvě holky do toho, dva útočníci a dva záložníci. A to jo, může hrát furt. Pojď, pojď, tahaj poláně, Hozo, tahaj poláně. Hozo, hledy, Hozo. Dobře, dobře. A běž mu, běž mu, běž mu. Dobrý. Dej to. Adam, aspoň tak. A hlavně prosím, aby se na té buně nikdo nekouřil. Kouřit se může pouze u bufetu. Na chodí máte na pravé straně tribuny z boku, kde jsou plné. Pojď, Alešku, pojď! Nepromůže, tak pro dámy. Adam, Adam, nebý Adam, nebý tam, co ty si obraně. Ali, po něm! Pojď do boku, Adam, pojď do boku. Hozo, stáně. Ježiš, ona to bude vyhazovat. Zdeníčko, měla jsi tam Teresku hned. Tak a vytáhněte to, pojďte. Honzo, pojď mu k lajně, Honzo, k lajně mu pojď. Teresko, pojď si na tuhle stranu, jsi tam úplně sama, zbytečně. Honzo, musíme být, když se ti nám zapotřebí, teď se dostáhlo do hřiště. Běž, běž, běž. Honzo, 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 bože, jako mi... Kudra, řekni něco té Tereze, nebo... Spijou všichni. Takhle se rychle probudí, jo, nebo to zase bude 5-0 na začátku. Teresko, ty jenom chodíš. To bude baletit kolem balónu zase. Počkej, ty hraješ pravou stranu, že jo? Já taky. Já se z toho nebavím, já jsem teďka na něho obránce. Výhra zálohu, Patrikem, Adam a Kuba útoku. Pravá, jak se jmenuje? Honzo, pojďte, hráče. Honzo, běž, běž. Ne, to je Tereska. Haničko, můžeš hrát jině na levé straně. Teresko, máte tady dva, Alešku, máš tam šestku, tak si jinak hlídej. Jendo, škoda, zastav si to. To tam je ztráta. Aleš. Na to co? To jako, on zas probudí v 10 hodin nejdřív. Pojď si na tohle stranu a ti nikdo neprojde, to bude počáhat. Přihrejme jim to. Přihrejme jim to. To je naivní, ty vole, toto není možný. Vymysleli jsme gól, vole. Oni by nám ho jinak nedali, Matez, kdyby jim to nenaservíroval. Po zemi. Dobrý, Matez.
Byla ten Aleš. Alešku! To je hrozný. Alešku, pojď střídáme. Pojď tý, dělej. Tady místo Aleška, levá záloha. Od něho dál, no! Ruka. Ali, co s tebou? Ty jsi provozený? To je dobře, že to aspoň víš. Levá! No. Jeď, hrajme, hrajme. Taresko, pětku tam má. No, my budeme čekat, až vystřelí. Ale... Podívej se na čáru. Tak a táhej, výborně. Davide, mohl by si stopnout někam. Vykláč ho. Výborně, paráda, máme. Nech to terku a běž se postavit. Michale, naběhni. Počáře. Ježiš. Tak. Máte zdůvod!